Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu seriálu Poznejte Haileysiány a tentokrát bych vám ráda představila paní Helenu Vohníkovou, která u nás zastává pozici laserového bezpečnostního technika. Tak pojďme ji vyspovídat. Ahoj Helčo, představ se nám prosím a popovídej o práci laserového bezpečnostního technika u nás v Highways. Ahoj, jmenuji se Helena Vohníková a v centru Highways pracuji jako laserový bezpečnostní technik. Mám na starost spoustu různých věcí, jako například školení, vyhledávání rizik, výběr ochranných pracovních prostředků, registraci laserových zařízení a tak dále. V našich laserových laboratořích se lasery vyvíjejí a tím, že to uspořádání těch systémů není stabilní a pořád se něco mění, nastavuje a laserový paprsek je hodně směrový, tak vlastně malá odchylka může způsobit to, že laserový paprsek se dostane úplně mimo vyhrazený prostor. V podstatě to nastavování je takový servisní mód, kdy dochází k nejvíce úrazům nebo nehodám. Zaměstnanci centra Highways musí být zvlášť opatrní, vědomi si tady té situace a jako podle toho se chovat, být důslední a dodržovat pravidla. Nejzákladnější osobní ochranou pracovní pomůckou pro práci s lasery jsou laserové ochranné brýle. A ty si pro daný laser vybíráme podle vlnové délky a podle výkonu daného laseru. V centru Highways nabízíme dva druhy školení laserové bezpečnosti. To první je základní, to druhé má název Laser Safety Officer. Obojí školíš ty, můžeš nám je nějakým způsobem přiblížit, prosím? Školení laserové bezpečnosti by vlastně tomu posluchači mělo předat informace tak, aby se v laboratoři byl schopen vyvarovat nějakým rizikům, aby nedošlo k úrazu. Takže mu předá informace jednak o tom, v čem je laserový paprsek nebezpečný, i případně zařízení, jaký má přidružený rizika, předá mu informace, jak se má chránit a jak má bezpečně pracovat. Pořádáme školení také pro referenty bezpečnosti laserových zařízení. Tuto pozici doporučuje norma o úrovních způsobilosti v oblasti laserové bezpečnosti pro instituce, ve kterých se provozují lasery 3B a 4. A tato pozice nebo tato profese vyžaduje hlubší znalosti z laserové bezpečnosti, aby ta osoba byla schopná spočítat prostě ochranný faktor brýlí nebo určit, jaké bezpečnostní prvky mají být do systému vloženy, nebo spočítat, jaká je bezpečná dávka ozáření, určit nebezpečný prostor kolem laseru. A tohle všechno se teda může dozvědět v našem kurzu pro LSO, pro Laser Safety Officer. Součástí toho školení je praktická část v laboratoři a taky návštěva laboratoří, takže může ještě vidět i to, jak to funguje u nás. Všichni známe laserová ukazovátka. Hrozí při jejich používání nějaké nebezpečí? Nepodceňujte laserový ukazovátka, protože bezpečná dávka pro oko ve viditelné části spektra je pouze 1 mW. My jsme naměřili u obyčejného laserového ukazovátka 80 mW. A to je takový výkon, který vám spálí sítnici, než stačíte mrknout. A zvlášť nebezpečná jsou zelená ukazovátka, protože kromě zelené barvy mají ještě 2 neviditelné vlnové délky. A i když bude zelená slabá a může se vám zdát, že to ukazovátko už téměř nesvítí, tak ty 2 vlnové délky neviditelné můžou být dostatečně silné, aby vám poškodily sítnici. Takže laser není hračka. Co právě teď čteš a jak relaxuješ? Nejraději relaxuju tak, že si sednu na zahradu, piju kafe a dívám se na protější stráně. Poslední dobou čtu jenom normy prokládané právními předpisy a potom knížky o mindfulness, nebo česky o všímavosti. Pokud pracujete s lasery třídy 3B nebo 4, ráda bych vás pozvala na kurzy laserové bezpečnosti, které pořádáme v centru Highways a více o nich se můžete dozvědět na našich stránkách highways.cz.